Zdravím všechny fotbalové fanoušky a vítám vás u dnešního videa ze hry FIFA 19. Dámy a pánové, mistrovství světa žen pokračuje dále a dokonce už nám skončila i základní část, teda skupinová fáze. Vlastně už jsme se dozvěděli i postupující do osmifinále. Co se týká teda těch skupin, aby jsme se k tomu vrátili, tak ze skupiny A postoupila Francie z prvního místa, druhé skončilo Norsko a třetí nakonec Nigérie. Skupina B, tam skončilo první Německo, druhé Španělsko, třetí Čína a skupina C Itálie, Austrálie, Brazílie, skupina D potom Anglie, Japonsko a Argentina, skupina E Nizozemsko, Kanada, Kamerun a skupina F USA, Švédsko a Chile. Co se týká teda týmů, které postoupily ze třetí skupin, tak na prvním místě v té tabulce těch třetích týmů končila Brazílie, druhá Čína, třetí Kamerun a čtvrtá Nigérie. To jsou vlastně týmy, které taktéž z těch třetích míst postoupily do osmifinále. No a teda, abychom se podívali na osmifinálové dvojce, tak jednou z nich je Norsko, Itálie, druhá Anglie, Kamerun. Tyto dva týmy potom vlastně postupující z těchto dvou osmifinále budou hrát proti sobě ve čtvrtfinále. Francie, Brazílie, docela dost zajímavý zápas, a Španělsko USA, tyto týmy se naopak střetnou potom proti sobě ve čtvrtfinále. Další je potom Itálie, Čína a Nizozemsko, Japonsko. No a poslední čtveřice Německo, Nigérie a Švédsko, Kanada. Dnešní zápasy teda budou odehrávat čtyři týmy, a to Německo, Nigérie, tento zápas jsem si vybral, že budu natáčet, a potom i Norsko, Austrálie, takže už dneska se dozvíme dva čtvrtfinalisty tohle turnaje. Já jsem si teda vybral, že budu hrát za Německo. Představíme si základní sestavu německého týmu. Do brany je připravená Schult, do obrany Simon, Dorsun, Hegering a Hendrich, do zálohy potom Leupolds, Marožan, Gebling, Debric a Hood, a v útoku je připravena s kapitánskou páskou Pop. Ještě si představíme náhradnice. Benkard je připravena do brány, Schwerz, Mayer do obrany, Oberdorf, Gwin a Magul do zálohy, a do útoku je jako náhradnice připravena Schiller. Tak, jdeme se teda podívat na to, kdo postoupí do čtvrtfinále. Samozřejmě velkými favoritkami jsou Němky, ale uvidíme, jestli náhodou nepřijde nějaké překvapení v podobě toho, že by postoupili Nigeríky do čtvrtfinále. Každopádně já teda tohleto rychle přeskočím, tenhle ten trénink, a můžeme se na to vrhnout. Německo-Nigérie, to je dnešní zápas. Tak, vypadá to, že Němců by měla být převaha. Přece jenom to mají němečtí fanoušci blíž než nigerijští. Tak samozřejmě si teďka poslechneme státní hymny obou dvou týmů a potom si představíme základní sestavy a vrhneme se už konečně na dnešní mač. Tak, státní hymny máme za sebou. Německá sestava, která se nám teďka ukázala na obrazovce, tak je následující. Teda už jsme si představovali před začátkem zápasu. Rozestavení teda 4-1-4-1. Samozřejmě největší hrozba v podání Jennifer Marožan. Ale samozřejmě Němky mají spoustu skvělých hráček, takže Nigerijky budou muset pořád ve střehu.
Věřím tomu, že Němky budou chtít okamžitě se vrhnout do útoku a co nejdřív rozhodnout. Tak a za chvilku si teda představíme základní sestavu Nigérie. V braně Ndozie, Ohale, Mikael, Ebi, Ebere, Okobi, Oshoala, Ajinde, Chigwelu, Ordeza a Oparanoizie. Toto je základní sestava Nigérie, rozestavení 4-1, 4-1, stejné jako Německá. No a jdeme se na to vrhnout. Němky mají výkop v prvním poločase. Jennifer Marožan byla první u míče, společně teda ještě s Popovou, která měla rozehrávku na starost. Tady je Gesling. Marožan a hned se jí nabízí Hood. Center do pokutového území, tam se k němu ale Popová nedostala. Nigeriky můžou otočit hru Ajinde a Okobi. Hned tak nějak se vrhají do útoku. Teďka mají Nigeriky dost prostoru. Ještě Nigeriky drží balon, ale teďka Sara Debritz skvěle zasáhla. Hegering. Tady je Gesling. Marožan. Alexandra Popová u míče. Jenomže přihrávka teda se jí vůbec nepovedla. Oshoala. Skvěle se vyhla své soupeřce a teďka přichází míč do běhu, jenomže tam byla Gesling. A Němky zase můžou vyrazit do útoku. Debritz. A zatím docela dost nepřesností na německé straně. Ale teďka pěkný centr zase na Ordegu. Jenomže její centr končí úplně mimo pokutové území a míči teda se dostali Němky. Teďka trošku už horší zpracování německé hráčky, ale všechno to pro Němky dobře dopadlo. Navíc můžou rozjet akci, ale zase nepřesnost, teda zatím brzdí německý útok. Okobi. Oshoala, možná na německých hráčkách přece jenom bude trošku znát nervozita, pokud se jim nebude dařit dát nějaký rychlý gól, což se jim zatím moc nedaří, protože se jim vůbec nedaří se dostat do nějakého útoku. Co teď? Tady je Leupolds a Marožan. Pěkná přihrávka na Popovou, tady teďka umíčá v šanci. Popova trefuje tyčku. Tam máme za sebou první obrovskou možnost dnešního zápasu. Popová ji ale neproměnila. Němky teď ale můžou jít znovu do útoku, jenomže Ajinde teďka obrala německou hráčku o míč. Němky se ale zase dostali k balónu. Hood. A tady je Popová. Našla skvěle Leupolds. Ale ta byla v offsideu, takže akce končí. Tak Němky už se ale trošku přece jenom osmělují. A po těch úvodních minutách, kdy mi přišli dost nervózně a kdy se jim nedařila vůbec rozehrávka, tak teďka už měli obrovskou šanci. Teďka byl náznak šance, který ale zastavil offside. A teďka ale Leupolds vybojoval balón. Hendrich. Marožan. Již pro Gesling. A tady je Debritz. Její zblokovaná střela. A teďka už zase hráčky Nigérie jsou u balónu. Takže nemoc dlouho, ale ten míč letí hodně, hodně daleko. Ebi může vhazovat, tady je Ebere. Pěkná přihrávka, pěkná kombinace nigerských hráček. Nigerijských hráček, teda pardon. A pozor, střela, která nebyla vůbec špatná, byla docela dost nebezpečná. Pozor, Gesling teďka ztratila balón. To je opravdu Německo zatím není úplně dneska ve své kůži. Němky opravdu, kdyby trošku na ně dolehla tíha okamžiku. Nakonec toho bude odkop od brány. Já si myslím, že Nigeríky budou odkopávat balón od rohového kopu, ale
Sara Debrič, tam byl jasný faul. A možná dokonce bude i oceněný žlutou kartou, ano, je to tak. Ngozi Okobi dostává žlutou kartu ve 29. minutě za faul na Saru Debrič. A podívejte se na to, další ztráta německých hráček. Zatím těch ztrát už opravdu bychom napočítali docela dost na německé straně. Zase nepřesnosti. Zatím ten fotbal není úplně na takové úrovni, jako bychom asi očekávali od osmi finále mistrovství světa, ale přece jenom nervozita tam určitě mírná je na obou dvou stranách a z toho vznikají takovéhle nepřesnosti. Teďka ale pěkná kombinace německých hráček a podívejte se, tady je Hood, šanci, může dokonce vystřelit a trefuje další tyčku, tak to je neuvěřitelné. Němky se dostali ke dvěma šancím, ke dvěma střelám a pokaždé trefili tyčku. Škoda určitě pro Němky, ale bohužel zatím stále pro Německo skóre 0-0. A Debrič teďka našla krásnou přihrávku Popovou a ta se může řídit znovu na úplně volnou bránu, tentokrát už ale proměňuje a Němky vedou 1-0. Tohle byla nádherná přihrávka na Popovou, která už si s tím tentokrát poradila. Myslím, že to byla Sara Debrič, která našla tohletou luxusní přihrávkou Popovou a ta zvyšuje, ta dává gól na 1-0. Otevírá skóre dnešního zápasu. Alexandra Popová je úvodní střelkyní osmifinálového zápasu. Samozřejmě teďka už jde do tuhého, protože pokud prohraje jeden nebo druhý tým, tak už končí na tomhletom turnaji. Teď Alexandra Popová znovu v šanci, že je tam úplně sama. Nebyla úplně v pozici. Ale Jennifer Marožan vystřelila po zemi a její střelu nigerijská gólmanka pokryla a je z toho rohový kop. Jennifer Marožan si vzala na starost rozehrávku rohového kopu, tady je Leupold, teda zkusí vystřelit. Její rána byla ale zblokovaná, Němky ještě zůstanou míčené, tak už zase Nigerijky můžou poslat míč aspoň na chvíli do bezpečí. Teďka ten německý tlak byl dost nebezpečný a tady, i když Němky zase ztratili balón, tak Nigerijky toho nedokázali využít. Marožan. Gesling. Debrič, tady je Alexandra Popová. Debrič a na levé straně má úplně volnou Hood, teda ale ten centr a podívejte se, tam přišlo i špatné zpracování Leupoldzové a myslím si, že první poločas už tak nějak se asi nic nestane, žádná nějaká další šance. Němky mají míč u nohou a tímhletím končí první poločas. Dámy a pánové, zatím jsme viděli jeden jediný gól a to z kopačky Alexandry Popové, na kterou teďka se můžeme podívat zblízka. Němky měli nějaké šance, ale bylo tam také i spoustu nepřesností a spoustu zkažených přihrávek, ztracených balónů a celkově ten zápas, ten první poločas zatím nebyl asi na takové úrovni nebo takové kvalitě, jako jsme si mysleli, ale Němky, podívejte se, nakonec měli i dost střel, střeli teda 6-1, střeli na bránu 4-0 pro Německo. Držení míče je taktéž lepší na straně německých hráček 55-45, no a rohové kopy 1-0 pro Němky. Co se týká teda události zápasu, tak ve 29. minutě jsme viděli žlutou kartu, dostala ji Okobi, no a ve 39. minutě už jsme viděli i první gól, který měla na starost Alexandra Popová. Tak první poločas je za námi, jdeme na ten druhý. Nigerijky budou rozehrávat druhou půli. Okobi je u míče. Uvidíme, co nám předvedou oba dva týmy, jestli ten fotbal bude lepší, anebo jestli bude furt to samé. Němky se teď dostanou k míči, ale zase podívejte se, nakonec Sara Debrič ještě zabojovala, ale nebylo jí to nic platné. A teďka i ztráta na straně Nigérie. Leupolds. Podívejte se, další špatná rozehrávka.
Opravdu oba dva týmy zatím hrajou přes střed hřiště a tam je toho prostoru strašně málo. Ani Jennifer Maroža dneska není tolik vidět. Simon. Její centr, podívejte se, zkažený. Debric, teďka Němky, ale... A teďka tahle ta přihrávka vypadala nadějně pro Německo, ale nakonec toho nebylo nic. Němky teďka zamkli Nigerijky u jejího pokutového území, ale pořád ne a ne se tam nějak lépe dostat. A pozor, teďka přichází ztráta. Ale Leupold nakonec si s tím poradila a zamezila Nigerinkám nějaké větší šanci dostat se do útoku. Okobi u míče. Tady Ošoala. Ohale. Má dost prostoru na centr, jenomže ten se jí vůbec nepodařil. A pozor, tam teďka Šultová si myslím, že trošku zaváhala. Střídání na straně Nigérie. A dar, no, německá golmanka teďka darovala, bych řekl. Ostřela, kterou nakonec blokovala Jennifer Marožan. Možná bych řekl, že u toho byla i faulovaná. Teďka Gesling. Nakonec podržela balon, ale špatně přihrála. Nigeriky jsou hodně nepříjemné, bych řekl, že Němkám se těžko hraje proti dnešnímu soupeři. Tam bych řekl, že byl offside, ano. Němky opravdu to mají dneska hodně komplikované, protože Nigeriky hrajou opravdu nepříjemný fotbal, nenechávají moc času Němkám na rozehrávku s balónem. A opravdu okamžitě k ním přistupují a to se hodně špatně hraje i takovýmto silným a velkým týmům, jako je právě třeba Německo. Marožan teďka, ale tam byl znovu offside. Leupold si nepohlídala offsideové postavení. Marožan možná trošku přibrzdila tu možnost, kdyby nahrála o trošičku dřív, tak by z toho byla možná velká šance, ale to je jenom možná. Takhle tak z toho byl pouze offside a Němky teďka mají míč zase u nohou. Hegering. Gesling, Magul. Ta dostala hodně těžkou přihrávku na zpracování. A Němky znovu u míče. Hut. Lina Magul. Marožan. Podívejte se, Němky teďka vůbec nemají jak si přihrát. Možná teďka Hendrik by mohla poslat centr do pokutového území. A ještě střela, která byla ale znovu zblokovaná. Teďka už Nigeriky by mohli dělat zajímavý útok, ale to se jim nepovedlo. A pozor, teďka vzniká šance naopak pro Německo. Gesling je v šanci. Tady je Hut. Dostala nakonec přihrávku do strany a potom už s tím nenaložila dobře. Tak teď si myslím, že Němky prováhali další velkou možnost tomu zvýšit náskok. Střídání na straně Nigérie. Ohale odchází. Ty bláho, ty jména některé, to je opravdu zase oříšek. Popova teď ztrácí balon, ale zase se k němu rychle dostala. Gesling. A Nigeríky teďka zase můžou něco vymyslet. Ještě Okobi. Gesling a teďka možnost pro Marožan, ale její přihrávku nepochopila Loupoc, ale podívejte se, ještě se prorvala k míči. A tady je teďka možnost pro Marožan. A velká šance, kterou spálila Hout. Tak to je neuvěřitelné, co teďka nedala německá hráčka. Podívejte se, měla bránu úplně do kořán, ale nedokázala toho využít. Tak tohle je velká škoda pro Německo. Němky teď mohly odskočit už na dva góly. Ale Hut to teďka opravdu nezvládla. Nezvládla to krutě. No a Němky by za to mohly zaplatit, jak se říká, nedáš dostaneš. A většinou to tak bývá, že když jeden tým nepromění obrovskou šanci, tak hned z následné šance dostane gól.
A pozor, no nebylo k tomu daleko. Protože Nigerijky trefili tyč teďka, takže opravdu... Marožan teďka ztrácí balon, ještě se ale k němu probojuje. Znovu Marožan. Gesling. Ztrácí balon a Nigerijky teďka můžou jít dopředu. Okobi faulovaná. Bude z toho šance pro Nigerii vymyslet nějakou zajímavou akci. Tak střídání na straně Nigérie a mělo by proběhnout i střídání na straně Německa. Odchází Alexandra Popová, střelkyně vlastně toho jediného gólu. A přichází Schiller dobrá do útoku. Hlavička, která sice končí u Šultové, ale byla tak slabonká, že německou golmanku nemohla ohrozit. To je Hut. Taká pěkná kombinace Němek. Simon. Hlavička tady je. Šance pro Německo, jenomže zase se německá hráčka nedokázala probojovat do zakončení. Tohle byla velká možnost, ale Němky z toho zase nic nevybojovali. A pozor, tady je teďka možnost na střelu, tyčka! Tak to je neuvěřitelné, to už je snad čtvrtá tyč v dnešním zápase. Němky trefili tři, Nigerijky taktež střelili tyčku, takže opravdu dneska nám to cinká. Na tyčky teda vedou Němky už 3-1, ale na goli je to stále jenom 1-0. Magul teď posílala centr. Ještě Němky v šanci a pozor, tahle ta skrytá rána byla hodně nebezpečná. Němky jde vidět, že chcou udeřit, že chcou střelit ten gól, který by jim přinesl klid. Ale ne a ne to tam padnout po druhé. Marožan teďka posílá centr do pokutového území. Magul vyskočila nejvýš, ale hlavičko nepřekonala nigerijskou golmanku. Gwin. Máme nastavený čas. Němky útočí, ale tahle ta přihrávka se jim nepovedla. Nigerijky odvracejí balon. A ještě by se možná mohli dostat do nějaké šance, ne? Tak Gesling znovu míče a teďka škoda téhle té přihrávky. A Nigerijky zase v akci. Teďka se to tak trošku prolívá ze strany na stranu. Podívejte se, Nigerijky můžou jít do šance, jenomže tahle ta rána se nepovedla. A to je možná poslední možnost nigerijských hráček ještě vyrovnat a zabojovat o postup do čtvrtfinále. Ale vypadá to, že už se jim to nejspíš nepodaří a že Němky nakonec přece jenom postoupí. Je to tak, dámy a pánové, viděli jsme golově chudý zápas, šance tam nějaké byly, ale ten druhý poločas mi přišel přece jenom už o něco lepší, co se týká herního pojetí. Gólu jsme se ale nedočkali, Němky jeden gól přece jenom dokázali střelit a díky tomu postupují do čtvrtfinále mistrovství světa žen, které se koná ve Francii tento rok. Tak dámy a pánové, vidíte sami teda, že statistikám vládly Němky, střely celkově teda 13-4, střely na bránu 6-2, držení míče se ještě o něco zvýšilo pro Němky 56-44, rohé kopy 2-1, viděli jsme i jednu žlutou kartu, kterou měla na starost Okobi, no a jediný gól střelila Alexandra Popová už v prvním poločase ve 39. minutě. Tak ještě si teda představíme hvězdy, nejlepší hráčky dnešního zápasu. Jennifer Marožan dostala 8,6. 8,6 dostala i Alexandra Popová. Koutu ještě máme osmičku, dostala Dorson. A jinak, co se týká osmičky, tak už nedostala ani žádná hráčka. Co týká hráček Nigérie, tak tady má nejvyšší známku 7,1 Ebere a Ebi. Obránkyně svého týmu a potom už sedmičku nedostala žádná z hráček. Jak se tak koukám. Tak dámy a pánové, děkuji vám za sklednutí tohohle videa, za případné lajky a komentáře či odběr.
Mějte se fajn a uvidíme se zítra u dalšího čtvrtfinále, u dalšího osmifinále, teda pardon, tohle mistrovství světa. Zítra se tuším představí domácí Francie proti Brazílii, takže to bych rozhodně chtěl natočit tenhle ten zápas. Myslím si, že to bude hodně zajímavá bitva. Děkuji vám ještě jednou, mějte se fajn a zatím čau.